Když ten začátek toho utkání byl ve znamení převahy Kralic, ale následně se naše mužstvo rozstřílelo a svého soupeře tedy výrazně přehrálo v poměru 6-1. Čas hrací doby první půle o 3 minuty. Pojď to nepískáš, to bude faul! Sorry, guys!
FK Mohelnice a FC Kradice Nahané. Hosté se nakonec radují z vítězství 3-2, když opravdu prokázali vysokou produktivitu a z těch šancí, které měli, tak tyto šance gólově zúročili.